Takže co se týče mých oblíbených literárních postaviček, tak si vzpomínám na takové dvě oblasti. Jedna je z mládí, tak tam jsem vyrůstal hodně s Tintinem a s Roniou, dcerou loupežníka a takovýhlema většinou těma zlobivějšíma postavičkama. No a z těch takových těch serióznějších literárních postav mám rád hodně příběhy ze Starého zákona, tam mám rád asi nejvíc Daniela a Josefa. Mám taky hodně rád paradoxně knihu Job. Potom pochopitelně Gilgameše, to je věc, který se rád vracím, a k jeho zvířecímu druhu Enkidu. Mám ale rád i moderní postavy z fantazie. Mám rád Vězný války, takový rytíře moderních dob, a to je knížka, ke které jsem se dostal skrze film například. Takže sleduju ty staré pohádky, ale koneckonců sleduju i pohádky soudobí. Jedna z takových hezkých pohádek pro dospělé je třeba Ekonomie, kterou si žijeme.